Ahoj, pane souče. Dobrý den. Jsme odsouzený na 150 let. Lidi. Tak čau, dnes lidi, tady je Tatínek a Varuka. Ahoj. Ahoj, a my vás vítáme u dalšího pokračování ze hry Roblox. I co to mám s těma rucema? Ty rukavice se nosí trošku jinak, ne? Když tak lidi napište do komentářů, jak si ty rukavice mají nosit, ale takhle určitě ne. Jak se vypadáš? Vypadám jako nějaký no-name týpek prostě. No. Hele, jak tady svítí to sluníčko. Musíš dát dostaven. 100? Hele, lejsky jsou tady, dobrý. Dejte mi lejsky. Pěkně. Tady vypneme četík ještě jenom. Tady jsem hezký a tady jsem jak blázen. Já prostě. Halo, kudy se máme dostaven? Aha, teda prý, kudy se máme dostat, tady dobre. Byl tajný východ, prostě ze záchodu. Tak jdeme lidi, máme tady zase obíčko. Ano, můžu? Dneska budeme asi utíkat z vězení, budeme se zase nějak střídat. Akorát mě štve, jak jsem takový jako divně barevný. To je dobrý ty rukavice, jak mě to drží prostě. Prostě jenom držím tě, nebo jim můžeš jít. Hele, balonci od tna jsou tamhle, zkouvaný balonci. To prkvenčit! Tak to byl dobrý jumpscare. To jsme trošku mohli čekat. Já jsem to teda nečekal. Já tam vidím červený balónek dole pozadí. No tak to jsem myslel, že je náš, že si ho můžeme vzít prostě, a ne prostě. Oni udělali. Halo. Ahoj. Okay. Ej, šéfe, jsi tady trošku jako zapadlej, ne? Já sama nevím. Kdy se nelíbí, jak jsme ta postavička ty rukavice prostě. někdo umřel za námi. Co? Varunka. Jo, samozřejmě zase nám můžete počítat smrti, jak je dobrým zvykem. Varunka má jedničku. Asi to vypadá, že se budeme teda střídat po dvou. Oni ty lidi jsou některý oblečený jako vězni. A my jsme tady jenom dobrý. My jsme tady vlastně nahý. Tak po kolika se střídáme? Po tři, jo, dobře. Tak jdeš. Ok, checkpoint. Ne, po dvou. Ok. Cajk, holka tady na nás čeká. Máme jí do stoky? Fuj, tady je to vošklivý, hnusný. 4G, nebo kdo to tady před námi? Předběhneme jí. Hele, jak jsem jí předběh. A jdeme do ventilátorku, asi to vypadá, co lidi? Je to, že já tam dostanu těžší věc. Tam je skoč? Nice. Tady dostaneš tolik hezkých věcí. Super jumper, no. Co? A byla malinkatá, pastička, co? Varunka si neprohlídla trošku scénku. To se nepočítá. A tady si nevšimla, že tady jezdí takovýhle dvojplošníčky. To je dost těžký. Ono se dá schovat do toho. A ty se zbála, že ti to zabije, veď? Dej nočko. Tak. Co? Bacha. Ale to zabilo toho Niky kočičí holku. Niky kočičí holka tady s námi. No to je netopíří? Něco takového. Sami hrajou samý holky. Ještě, že tohle nejdu. Ne, po dvou to je. Ne, za to, že se smál, to si dáš. Já se to nechci dát. Teď to bylo... Zemři. Baruško, nebuď zlá. Sokro. Běž. Jsem předtím šla jednou víc, tak běž. Já jsem easy, ale... Proč se máš takhle easy věci? Ty máš taky říkat docela easy, to tě baví, si říkala. Ty jsi měl jeden. Ne, měli jsme dva. Ne, ty jsi mi vyšel jeden. Ne, šel jsem přes tohle a pak jsem skákal ty červený. Že jo lidi, klidně to napište, ano, máš pravdu, tatínku. Ale proč jste vždycky nám teď pověl zraně? Ale ten Nikče je taky oblečená normálně. Akorát tohle ta 4G je prostě oblečená jako ve vězeňském a my jsme nahý skoro, že jo? Jsme nahý až na kožu. No tak máme na sebe nějaký oblečení. No jdi. No moc ne. Tyhle ty letající ventil. A Varunka je včera dobře nezatočila. Jo, dobrý. Už jsem se lekala. Šéfe, kudy máme jít? Já bych šel radši tam doprava. Máme jít doprava, říká. Ne, tam nemáme jít. Tam je smrt. Tam je určitě smrt, máme jít sem. Máme tady zmáčku ten čudlík asi. Něco jsme aktivovali. My jsme aktivovali tam vzadu určitě ten, kam bombu. Si chtěla jít. Ty si chtěla jít semhle. Už je to volný. Bombu. Jsme v jídelně. Snad si nás nevšimne pan hlídač. Ne, tam... Asi jo.
Asi, halo, máme tady problém. Je ten obličej. Nope. A takový kousek už jsme určitě byli, tak že jsme jdeš. Málem utekli. Co se děje? Tady za holkama. Aj, karambo. Jděte. Ozdravej. Kam máme jít doleva? Šefe, kam máme jít? Au. Jo. Smrt. Tak za mnou doufám, že jste nešli holky, protože tohle je past. No nic, tak to zkusíme ještě jednou. Ale tam to byla vyloženě past a nechoďte za mnou tak blízko, protože se dostanete do pasti. Může být na druhou stranu teda. Sakra. Ale snažil znova. Easy. Můžeme se tady najíst. Ej! Hele, který jedí. Wow, kreditka. Jo, kreditka, to je na to. Ne, to je o to. Je, otevřeli jsme to. A doufám, že se tam nebudeme vracet tam, kudy jsme přišli. Kde to bylo? Holky, kam máme jít? Tady. Holky, kam máme jít? Jo, tady nahoru. Nemáme jít tady? Ne. Dobře, máme se prej vrátit. Máme se vrátit a tam už to bude odemčený prej. Je. Ale mě, ať si nás nevšimne security. Hele, jdete s námi, Joši, nebo tady budete jíst? No. Co? Budete tady jíst, nebo jdete s námi? Pojďte s námi. Budou jíst. Nechtějí jít s námi. Hele, šéfis. O, tady to bude něco. Jasně to aktivoval, ještě jsem tam nešel. Sakra. Přesně jsem to věděl, že to zaktivuje zrovna, když tam budu chtít. Sakra. A běž. Šéfis, jak to tam zaaktivoval? Hej, nikam nepůjdete z toho vězení. Prostě, budete jenom tady. Ne, my chceme nic vězení, my jsme tady neprávem odsouzený určitě. To je Ale to se vždycky Barča chtěla vyzkoušet, co se říkal. O, někdo za námi umřel. Doprava nebo doleva? To je jak Piggy skoro, tohle ta mapa. Co? Pojďte, ne Nicky a Fergie. Nicky je za námi, Fergie jde taky, dobře, už je tady s námi nějaký kluk. Paráda. OK, pěkně. Hustě. Tak dík, jakože, teďka, jestli mě trefí, jak se to tady počítá, protože Barča stála. Au, ať nás to netrefí. Jdeme. Wow. Tak tady skáčem úplně synchronně. Aktivujte někdo ten most. Dobře, já to aktivuju. A? Pojďte rychle, než se to zaktivuje. Uii. Poletíme raketou. Nice. Můžu? Počkej, já teďka ještě nebyl čeklo. Tak je, když tak tě nechám nastoupit do rakety. Nice raketa. Můžu? Tak jdi. Jo. Jdeme řídit. Okej. Okay. Letíme na měsíc. Teď to vybouchne. Wow. Hoži, letíme na měsíc. Vybouchlo to. Pane bože, kdo to řídil na tom měsíci? Aj karamba. Zkus vyskočit, jestli tady nižší gravitace. Oj, luxus. Okej, ale jako první tady, věc. Tady máme jít. Já vím, ale jako první věc. Jakže žijeme? Počkej, já se to vypotím. Já nechápu. Tohle bychom měli správně mít, aby jsme tady přežili. Ale šéfe, ty tady rozbil jsi z raketu úplně. Tohle nedává smysl. Wow, rozbili jsme raketu při cestě na měsíc. Okej, den. Jako jak tady žijem? Bacha na tuhle díru, tam určitě nechoďte. Já nechápu, jak tady žijem. Normálně, nahatý tady žijem takhle. Jo. Ano, chceš? Tady je vzduch. Chceš jít? To je speedrun. Tady je wow, to je mega speedrun. Tady je vzduch. Miluju speedrun, jsem dlouho nehrál speedrun. Zemři. Na speedrunu nikdy neumírám. V životě jsem ta holka asi jo. Tady na speedrunu. Mě by zajímalo, když spadneme do té černé díry. Jestli se na něco stane. Tak to zkus. To nechci zkoušet. Dělej, zkus to. To bojím. Kam teďka? S krátkou? Ono to tam nešlo proskočit, lidi. Ono to tam nešlo proskočit, ono to nešlo ušít, protože jsem si všiml toho checkpointu. Všimli jste si ho taky potom? On tam byl před námi přímo. Ach jo, kvůli jednoduchou chybu. Nesmí se to prostě šidit, lidi, no. S tím máte hrát podle pravidel a nechodit nějakýma skratečkama. Tak tohle to bylo. To se vám rozbil nožičku trošku, jako. V životě nezemřu, tady v téhle hře životě nemůžu umřít už. Akorát teď už půjdu podle pravidel, no, nepůjdu falešně. Tak. Okej, okay, tak jdeš ty? Já jsem se zr... No baru, jak jsi mohla udělat takovou chybu? Jo. Úplně jednoduchá chyba. Ať se nemře táta. Bože, jak jsi to mohla spadnout, ale v podruhý. Dej nočko. Nočko. Dej nočko. Ahoj šéfe. Co tady máme opravit? Zmáčni to asi.
Jo, teleport normálně, wow, to je jak na Star Treku. Ok. Jdeme. Jsme pořád ve vězení, nebo ne? Asi jsme. Co teď? Jo, aha, já jsem se, že to máme aktivovat. Velký, nezavírejte, otevírejte ty dveře. Kudy? Tudy. Přes prchy? Ne, nebude. Jak to podlezla? Aha. Jak to dokázala? Normálně. Fakt máme jít hořičkem? Ne, normálně dokážeš přeskočit. To se dá přeskočit. A proč se dá ukážet na hořičkem? Ale to se dá přeskočit. Se nedá přeskočit lidi, tady někdo lže trošku. To víš, že se mají hořičkem, všichni hodí hořičkem. Dvě smrti se nepočítají vždycky. Počítaj. Nepočítaj, že jo? Počítaj. Nepočítaj, že jo? Budou se počítat. Ne, že jo, že se nepočítali dvě smrti. Budou. Počítaj se. Takhle je jednoduše to šlo lidi projít, jo? Viděli jste to? Počítaj se. A bla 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 bla. Kam jdeš, ty holky, šli jinam úplně. Ty já to nic nevidím. Někdo umřel. Někdo já nic umřel. Oh-oh. Co? Vždyť jsem byla na tom. Nožičky asi někde nám tam trošku zavadila. Tak si to zkouš. Já si to nebudu zkoušet. Pojď zkusit. Nejdu, hraješ. Proč nedáš nočko? Tohle nic nevidím. Chci dát nočko. Tady nic nevidím. Vždyť jsem na tom. Jinak lidi dvě smrti se nepočítají, jsme říkali, jo? Teď jsem na tom. Dobře, Baruška bych tady měla asi 15 teďka, že jo, takže. No teď si na tom, ale předtím si byla tadyhle v tom domečku. Ne, skočil ten toaleťák. Ne, nebudu riskovat ty oh. Jeden mrňovej. Oh, kde to jsme? V kostřičkách. U dinosaurů. Jak když jsou na měsíci taky dinosauři, to je divný, ne? Jsme pořád na měsíci, ne? No. Nebo jsme, kde jsme zas? Nás tu přece teleportnou, tak. Jo, nás to teleportovalo zase domů, že jo? Pff, jak jsem chvilku šel prostě. Já jsem myslel, že to přežiju třeba, ale jako nope. Pergy, já vím, že to jde takhle easy prostě. Já jsem chtěl speedrunovat trošku. Wow. Jedem rovnou. Wow. Wow, tohle bylo hodně hustý. Úplně, ale na poudičku, jako profíček. Oh, water balonky, bacha, ať tě to netrfí do hlavy. Ta holka umřela, já jsem to slyšel. Bohužel. Co? Lidi, doufám, že nám to počítáte. Takže ne, nepočítáte. Doufám, že nám zajízá mě vážně výsledek. Dej tnočko. Ježiš, když je to tak easy tohleto. Jenom stát. Že jo, lidi, stát jenom. Co? Je. Ten Barča neudělá ani tuhle jednoduchou věc. Tak si to pojď, pojď. Bože lidi, já to musím udělat Barče prostě. Extrémně těžký. Ale nebudu se to zapomnět. Na co čekám? Tak jeď. Ale musíš asi my jedeme dolů. Aj karamba. Jo, to je jenom tamhle nakonec. Hlavně je nespadnout si myslím. Ne, tam jenom stůj, ne, proč skáčeš? Se sebou nic nestane. No. Já jsem se, že vysedla moc brzy. Ty taky, veď, o kousek. Pěkně. Je. Oh, hledači. Už se blížíme na pláž, ale. Vacha, tě nechytí hledači. Co? Lidi, dneska to moc, dneska to Varunce moc nejde, mi přijde. Jsem neměla jít první. Co lidi? Já vždycky jdu pod nočkovi. Tam zaseknul ten týpek. Nikča asi umřela, bych řekl, jak si říkat. To je škoda, já jsem neměla jít první. Mě to vždycky jde, když jsem šla vždycky druhá pod nočkovi. To je easyčko. Čau, co vy tady svítíte? Proč jsem řekla? Ježíš, tohle nesnáší tyhle vysoký. Já chci helikopter, já chci Dobře jsem řekl, že to nestáší, jinak by mě tam Barča nikdy nepustila. Tak já chci helikopter. Ta holka je taky docela profík. Helikopter. Helikopter, medikopter. Helikopter. Alama halama lahala. To bylo pro arabský publikum tohle tu, takže. Co?
Crash Landing, bohužel se zase vybouráme, nechci nic říkat. Co se to dělo? Já někdo to vždycky řídí prostě. Láru, ty řídí, ten pták, to řídil on. Schoď dolů, dělej, vypal. Vypal. Schoď ptáka dolů. Neschodím. To neřídil, tam jenom čučel. Ty bengel, prostě tady jdem po elektrice. Ne, lidi, taky... samozřejmě normálně se nechodí po elektrice, jste byli mrtví. Ale v Robloxu můžete chodit proč, po elektrice. Tati, proč bych měla zabít toho ptáka, když on tam jenom koukal, jak ten helikopter vybuchl. Helikopter. Aj karambo. Ty, to je dlouhý, kolik to má levelu, veď? Už jsme zase pod zemí. Sama nevím. Stačili jsme někde Nikču, ale jsme někde ztratili. Aj. Okej. Okay. Už bychom se mohli dostat ven docela. Zase na měsíc, když budeme na Mars, budeme. Mars, ano. Uh-oh. Kostel, to je závěrečný, určitě. Jenom doleva. Tak. Uh-oh, freeze! Zase ne, to je zajímavé, že já zavřeli. Do Alcatrazu. Díky, že jsi nás pustil hned, šéfe, ale... Jo, jdem s kratkou. Kam máme jít? Dolu? Jo, dole je checkpoint. Co to je? Tam si vzít teddy bear? Jsi teddy bear. Jo, dobře, mám jít tohle. Ale já jsem radši bych si vzal toho Maidu. Dobře, nemůžu mít Maidu. Tam jdem, Vergy, veď nás. Tady? Najde! Nevymýšlej si, takže prostě nemáme bejt. Halo, je tady někde nějaký medikopter na vejítí? Kam šla? Nemáme rozmátit tu security kameru? Ale tady to ukazuje, co to ukazuje tady? Nemá jí zase hajzlem? Kam šla? Nahoru! Já si to myslím, šla jinam. Šefe, co ty tady děláš? Co tady opíráš jenom? Co tady opírá jenom? Našla si únikový východ už? Halo, máš únikový východ? Já vidím. Tadyhle máme jít, no, záchodem. Ty říkáme, musíme jít záchodem zase. Když chcete utéct z vězení, tak jděte jedině záchodem. Tak tohle byla dobrá past, bez checkpointu, to musím celý obejít. Mhm. Ne, prostě. Proč skáčeš dolů? Protože potřebuji ten šperhák, který se mi taky zmizel, že jo. Já nevím, jestli to tam zůstalo otevřený, ale asi ne. Ne. Šéfe, už mám šperhák, dobrý. A spadni ještě jednou. Ne, ne. Teď už vím, co to tam je za pastičku udělanou. Dej no. Tady máme jít, tady dej je to no. Tady je znak. Dej to no. Dobrý den. Proč nedáš to no? Jsem opatrně. Bacha. Dej to no. Čau, Fergy. A dej to no. Dobrý den. Proč nedáš to no? Mám to no. Tak. Musíme mít ještě tohle páčidlo? Asi ne, co? Já jsem ale vyskočil zase do té vody. Piperworks. OK, budeme piperworkovat. Co se děje? Proč se nejde? Tam normálně se strašně glitchuje. Vidíte, jak se to glitchuje? To můžu. Ale nás to nezabíjí. To bylo dobrý docela. Uím. Máte to nějak skrčit nebo ne? Chceš jenom projít. To my jedeme na pásu. My jsme jeli na pásu, to bylo husté. Jsem si říkal, že musím mít. Mám ty rukavice pořád. Sakra. Easyčko. Drn, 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 oh. Nepříjemný fukárky pod tím. Jo, to nefouká, aha. Jenom je to takový hnusný, veď? Ano, hodně. Ta velka tam spadla. Fergy spadla. Nebo to byl? Já už nebudu riskovat. Srabe. Co řekl? Marmke, srab. Srabe, bebe, srabe, srabe, úplně si říkáš, že vždycky si ty lidi říkají, protože teď pomalu, předtím se skáče na poprvý. Protože my se střídáme lidi, teďka jede třeba Barča, to je trošku opatrnější. Ty. Lidi, neboj se, tam nic nebude, žádná past. Jo, Beře. To jsme nahoře, tady jsme byli na druhý straně. Ahoj kamero, ahoj. Máme jít s tím páčidlem, víte kam máme jít s páčidlem. Au. Mně se zakličová kamera. Čau. Jdeme holky. Máme zmáčknout ten čudl asi, ne? Dobrý, jdeme. Rychle, pojďte. Skoč! Sakra. Dobrý, funguje to na hodně dlouho.
Nezavírejte mi před nosem pořád. Budu. Protože to je zábava. Ona mě strčila. Kdo mě to strčil? Nikča, myslím, že je strčila. Jsem viděl, jak mě strčila Nikča, prostě jdeme. Okej, máme čím dál lepší postavičku. Já vím. Ještě čím se nám to obnovilo. A my tady... Dolu. Jdeme, utíkáme. Co nemáme? Neříkej, že nemusíme nějaký klíč mít. Jsme nevzali někde... Kam? Jsi se vrátil pro klíč? Kam šli? Tam. Aha. No, zase mi to... Tu. Načněte tu páku. Haló. Dobrý, tak nic. To je fakt strašidelná hudba tady lidi, nemám maximálně creepy. Dobrý, Nikča jde první, Nikča to prověří. Hladí. Jí! Ježiš, nebuď. Dobře, ona. Víš, jak to dělá? Ne. Kamery. To je jedno, já to nechci, ale hlavně, když to někdo udělá. Chci, máme tady lidi na to, kteří to dělají. Dobře, výborně, výborně, Fergie. Kam máme jít? Tak běž si zaskákat. Sakra. Easy, ne, ty kvíle. Mě baví. To bez přestávky. To musíme se pak podívat, kolik to má styk. Tak to bylo ze štěstí. Já nerskuju. Oh. Ty krásu. Někde nám tady trošku zemřel. Padaš. Okay. A běž. Tohle nesnáš, jak se tady musí chodit přesně, prostě, aby se nám nic nestalo. Jak se nezemřel tam? Dobrý. Sakra. Nice, beautiful. Není to medikopter, kde je? Chci se prohodit. Helikopter, kolik je? O, 46. úroveň. Wow, hustý hřiště. A koš. Milou koše. Lidi, já si jdu hodit. Chci hodit. Hej, tady se nehází jako v tom minulom. Kam máme jít? Tady jsou dveře, už to vidím. Tady se zahrá baseball. Pozor na šéfo tady nahoře. Halo? Já jsem věděl! Nás uspadá se, ale já jsem o něm věděl přece! On stejně nás trefí. Bylo ošklivý. Bože, zase jsem ve vězení. Bože, tamhle gun. Se tady natáčí. To není nic. Já se tady vemu tušku, Bible je tady. Dík. Vždycky, proč mají takový vězení, kde se to ty jako je rozbije? Nic nevidím. Zase jsme jim utekli, už po 12. Bacha, já tady čekám nějakou pas. Dobrý. Hlavně se to glitchuje strašně, jak už to má milion asi úrovní. Otevři tu páčkou, dík. Tamhle je zase koš. Tohle mi dáváš ze srandy, ne? Teď to máš ráda? Teď je to ovíčko. OK. Zkus hodit. Nejde, to rozglitchuje. Já to dám, páčku. Dobrý. Tadyhle je díra. To bude mít snad 50 stagí, ne? Jdem. Jdem rychle, musíme utéct, už nás hodně. No, dobrý. Nemůže... Jo! Počkej, stůj, já si se vyfotím medikopter. Medikopter. Pojďte se vyfotit u medikoptera ještě. Dobrý, jedem. Upfart, odjec, medikopter. Doufám, že jsem se nevybourali, už jsme se vybourali dneska dvakrát. Ale... Sakra. Tadyhle letíme do té bílé tečky. Vidíte to? No, dobrý ovíčko. Jsme byli ve vězení, ale 49 stagí lidi to má. Pěkně. Tady vidíte všichni, co tady hráli. Wow! Jo, 50 to má stagí. No. Tam je checkpoint. Teď běž. Můžu. Lidi? A ben jenom dead. Já. Zase nás tady zavřou, koukej. Počkej, měli jsme se vypojít ještě k tomu bazénu. Zase tady. Ne, otevři to, brato. Tadyhle ještě, tadyhle jdi za roh. Mě zajímá, co tady za rohem. Jestli mě to zabije. Bazén. Skoč do vody. Jestli mě to zabije. Skoč do vody. Nepočítá. Já si chci skočit do vody.
Není tady nějaký beč? Já jsem čekal, že tady bude beč. Dobrý, můžeš jít. Žralok. Změnila se hudba, žraločí. Změnila se žraločí hudba. Dobrý den, holky, pečeme na to. Nebudeme se koupat, až v létě se budeme koupat. Teď zima, pojďte. Jdeme. Jo. Jdeme, pojďte. Pádíme. To je naše mafiánská základna tady. Ty vrota. O, beč. Pěkně, hustě. A co my jsme nehráli? Jo, možná tohle klauna, anebo tohle to vypadá zajímavé. To jsme hráli, myslím jo? si, že klauna. A tohle ten klaun vypadá děsivě, veď? No, on je teďka dělá nový, jakoby. Ono už ten jako útěk z vězení byl, ale je jakoby nový. A co je tady? O, pozor. Teleport na měsíc. Oh! Wow. Nice, máme no... Leď! Jsem sebrala raketu. Čau. Další raketu. Neříkej, že ona odletěla šefek, taky raketu. Halo. Jo. Ah, au. Pomoc. Teďka máš zbalenou ručičku. Já jsem tady zagličovaný. Okej. Okej. Moon. Ne, prosím. Okej. Ale jsme pěkně ve vzduchu. Uiii, tady jsme byli nebo ne? Ale tamhle je raketa. Bože. Drc. Jo, oni se skočí autama. Okej. Okej. A je tady hodně těch lidí. Ale když si tady asi spawnete svoje auto, to dost bude trvat. Dělej auto. Dělej, já chci to zkusit jednou. Vypal. Já. Ne, prosím, já. Sedni do toho auto. Jo! Vůj! Ne! Ta! Medikopter. Můžu? To nic, lidi, tak my moc děkujeme, že jste se dívali. A my se uvidíme zase někdy příště. Uvidíme, jestli se dostaneme k raketě. Ano, takže tak. Ježiši. Jeden jediný člověk. Vypal. Jo! Jo! Nice! Jo! Neuvěřitelný skrytej badge! You made it! Tam se nedá jít víc. OK, takže dobrý konec. Neuvěřitelně rotejrem jsme se sem dostali. Čau! Čau!